solda. Hurá. Tak jdem do toho. Hore, zdar! Tak co, už je vidět bouda? Jo. Oh, kuk! A je tu. Takový špice, jak na dlaní. Takže zítra vrcholový den, Kulíšku, tak co, kde to? Musí. Co ladí to, co myslíš? Tak určitě, tohle doklepneme a jdem na to. Co? Těší se do sněhu? No. Těší se do sněhu? Jo. Jo. Bude to bolet. Tak jo, tak kolik je? 5.44. Je to vyrážet před 44 minutami. Už to vypadá na spadnutí. Už je celý tým dole. Nikdo není na záchodě. Někteří byli dvakrát. Já jsem si to zmál dvakrát. Směruj. To tady mám nějaký pomotaný. Ale dost to. Hraní bojí s kaničkou. Jo, tak začím to tady. Ano. Tak jo. Ahoj. Tak vzhůru do boje. Je 25. září. A je krásně. Je krásně. Je 6.15. A před náma jde jenom jedna trojka na Hintergrat a to je všechno. Nikdo jiný z chalupy dneska nevyrazil. Takže bude klid na hřebení. Trochu nasněžilo předevčírem, takže uvidíme, co se tam bude dít. A už svítá. Už rudnou kopce. To ne. 3-2 jsme. 3-2. Žábeček. Tady máme takový hřebínek. A hurá nahoru. Ale už Alvin. Zbytek party. Obou má mačky. Vernina je nejvýznější, jo. A to je takhle ještě. Marmoláda je vyšší a má kolik. Teda nejvýchodnější je Vernina. Ne, ale Marmoláda, že tady to je vlastně nejvýznější.
Co pak tady máme? Slaníčko? Musíme slaňovat, ale sejdeme to a tam je další. První trošku se šup. To bylo trošku zajímavější. Jseš tam? Polečky. A tam máme tu naši trojku slavnou. Nádhera. Tamhle je bivak pod zebru. Vidíš ho? Dáme dole na té skalce. Šuchtička. Ujíps. A nás čeká čtyřkový místo. Tohle vždycky třetí skem. Uprostřed jištění. No tohle nevím, jak bys šel ob kročmo. Jo, je. Tak pojď na ty. No. Kurva. Hustý. Hele, my jdeme už průběžně, jo? Co? No, abys to byl připravený, že nás na tom visí víc. Ale vidět Firehite a Tabarenhite. Firehite je náš cíl dneska. Tam bychom měli spát. A tady nás čeká nejtěžší, těžký úsek zase ve skále. Tak pojď to lano. Na ty pojď. Tak, dobrý.
Ještě jedno těžší místa jsme tam. Kolikže jsme? 3-8. Podle mě jsme už skoro to. Jo. Hele, nelez tam ještě, ale vy ne, ať se tam ne to. Namrzkáš, musíme počkat chvilku. Hele, mám pro tebe 3 metry. Hele, máš tam vstup, nevidíš na něj, u kolene, jakoby, na levačku. Když jí dáš. Jsem zase ještě ne, jo? Super, super. Tak si ještě udělej asi krok nahoru a já jdu za tebou. Jestli tam je lepší pozice jo, někde. Tak co na ty můžem? Máš volný. Zatím jsme šprclí. Jak to tam dál vypadá? Dobrý, tam už je to. Tak já jdu. Jde potom na ty. Ono nevidíš na ten stup a když si popondáš nohu tady na ten stup, co stojím, na který nebudeš vidět, tak jsi úplně v pohodě. To šlo. Takhle to šlo. Jo, jo. Těch pěti je to prostě, v šesti je to nekonečné. To je oprost. To je tutovka. Ale je dobrá lochna. Ale to hezky vlastně, jo. A ještě budeme jíst. Ty už máme kříž vidět. Wow. Já tak ok, ale ještě musím švihnout. Jo. Budeme to tak žabinkat. Ono se to nějak obchází, ty ježičky. Budeme podle mě ne. Uvidíme. Ty pic. Jsme na vrcholu. Tak co nás čeká ještě? Ty vole, nějaká dálnice jdou tamhle, víš, to vypadá. Výživné, je to možná.
Ještě dolů. A je po tomhle dopustí. To je Darby. No. A znova. A vy neměl? Neměl. On ho obešel právě. Já dám, nedělej tohle. Jsem saturovaný. No, to přitlač. No, to je daleko. Přitlač, kamaráde. Jo? Kurva. Já to je. Jdeme zase do hněda. Tak, všimně boudička. Pajer hyte. Ještě bude dlouhý. A zaberu si tě tadyhle s posledním sluncem. Vypadá to, že budeme bivakovat tady v boudě. Máme trhlinky. Zbytek čeho bych si dal. A nelez do toho nic. Nějaký záběry tady s váma. Ty se sluníčkem. Dělat by svatozář na ty. Jo. Pěkný, ne? Tam je krásně vidět ta výstupová nebo sestupová pro nás cesta. A toho je tam vrchol? Tady toho. No. Ale jsem koukala i včera, když jsem tam. Hadíče! Já jsem myslel, že jste ráno. Byli už. Zjistím, jak se bude tvářit. Káva s medem poprvé v životě. Výborný. Tak pojďte, šáci. Kurva, přijďte. Prčat na pivo. Jo. Jdeme na kabaret hyte. To je nikde pod námi. Aj, počkat, bude. Tady z toho strohu. Nebude. Jo, tamhle trošku střechy. Jsme v solidě. Tak to je. To je to. To je počástka. Ladovka jak v úpě. Hurá!
Čau. Jsme dole, všichni. Čau, kamaráde. To jsou parádní zvuky. Čau, ne. Bylo to super. Sve. Díky. Čau. Čau. Výborný. Ještě se spočítáme. A Vene, už nebuď naštvanej, už máš to za sebou, ten cestu. Konec sociální odloučení. Čau. Sociální odloučení. Zdar. Dík. To dáme stále odsuť. Chlapce. Hrozný kopec. Děkuju. Já taky. Já taky. Tak a jen do vytáhnete klíče. Je plývač už.